Přeji všem pěkný den, vítám vás u nového videa, které určitě zaujme každého, kdo se pohybuje na internetu. Rád bych vám představil nový projekt, který se jmenuje RxVox. Jedná se vlastně o takovou českou sociální síť, já bych to nazval českým Facebookem, protože je to skoro stejné jak Facebook. Můžete zde teda přidávat přátelem, můžete zde přidávat videa, hudbu, vše, co vás zajímá. Můžete zde, což právě zaujalo i mě, zdarma inzerovat. A jsou zde teda také inzertní skupiny, můžete si zde vytvářet své inzertní skupiny, můžete si zde dávat inzeráty i do těch postranných sloupků, vše zdarma. A hlavně zde budete za tu aktivitu odměňovány body. Tyto body poté můžete měnit jak na peníze, tak můžete si těmito body platit i různé služby. Třeba si můžete tím zaplatit volání na mobil nebo na internet. Budou tady stále nové a nové produkty, které si můžete pomocí těchto bodů zakupovat. To si ukážeme za chvilku. Stejně tak si ukážeme teda, jak lze se zaregistrovat. Já tady vidím, že mám požadavky přidat přátelé, čili vidíte, že opravdu to jede. Čili já si tady přidám, potvrdím přátelství nějaké, ale nebudu se s tím zdržovat, akorát vidíte, jak se to dělá. Čili to potvrdíte si přátelství a přidáte. Tak, to jen tak na okraj. Jinak, tady vidíte, že je inzerce, čili pokud si rozhodíte inzerci, vidíte, že lidi si tady dávají bez problému inzeráty i mimo skupiny, čili můžete si takhle dát pěkně inzerát. Jednoduše vložit nový inzerát a můžete zde inzerovat. Tak, výdělek rozklikneme. Čili tady vidíte lidi, jak dostávají body, kolik těch bodů již mají, jakou kdo má aktivitu. Já jsem se zaregistroval nedávno, takže já ještě tu aktivitu moc velkou nemám, ani těch bodů. Začínám to propagovat teprve teď, protože to opravdu vypadá zajímavě a myslím si, že z toho opravdu něco bude. Tak, máte to tady jinak takhle dole pěkně seřazený, stejně tak i rozcestník, čili tady máte to důležité ohledně profilu, přihlášení, změna hesla, tak dále. Tady máte funkce stránky od hlavní zdi, třeba se koukneme na videa. Máte zde i fórum, čili tady vidíte lidé, co si přidávají videa. Tady máte různé kategorie, čili tady o toho opravdu spousta. Myslím, že se zde lidi vyřádí. O to více mě to líbí, že za tohle, za tu aktivitu zde jste vlastně hodnocení, dostáváte ty body, které pak můžete měnit na ty penízky, čili to, co nám Facebook nedává za tu aktivitu, tak si můžeme tady vynahradit. Tak je tady to opravdu spousta a spousta věcí zde přibude. Takže můžete se tady opravdu vyblbnout a ještě za to dostanete bodíky, které můžete měnit na penízky. Tak, já vám ještě v rychlosti ukážu ten odměňovací plán. Ten mám zde, takže jak už jsem říkal, registrace je zdarma. Doporučuji se zaregistrovat přímo jako VIP člen. To máte taky zdarma, pak máte ještě jisté výhody. Takže vidíte, že vlastně za registraci získáváte maximálně 50 000 bodů. Přidání přátelé máte za 1 bod až 10 bodů. Za každé přihlášení do sítě každý den máte 3 bodíky. Pokud si tam dáváte fotky, 10 bodíků, označíte někoho na fotce, až 3 body, připojíte se, 3 body, dáte někomu like, máte bod, zašlete SMS-ku, podotýkám, že přes tuto síť lze posílat SMS-ky zdarma, tak máte opět za to bodíky. Cokoliv tady vlastně děláte, komentujete video až 10 bodů, nahrajete video 10 bodíků, hudba, fotky, napíšete článek až 10 bodů, komentujete článek 3 bodíky. Jo, čili takhle se vám to všechno načítá a ty body, jak už jsem říkal, se poté mění na penízky. Po případě zde můžete si zakoupit akcie, po případě můžete s tím zaplatit dobytí mobilu, anebo máte zde herní kupóny a tak dále a tak dále. Čili tady těch věcí bude přibývat. Vidíte, že je to opravdu velmi zajímavé, nic vás to nestojí, naopak můžete na tom jenom získat. Tady je takový ten strom, jak to vypadá, čili tady jste vy, když se zaregistrujete jako otec. V tomto případě, pokud se budete registrovat pode mě, tak otec budu já. A tady máte již, kolik získáváte teda těch bodíků, čili 1000 bodů za
zaregistrování, to aktivního, a pak vlastně se to počítá, jak se vám ten strom rozrůstá. Takže to všechno se dozvíte po přihlášení. Máte to zde všechno krásně vysvětlené, včetně kde se berou peníze, to zajímá každého nejvíc. Takže to máte popsané zde. Já se tím nebudu zabývat. Já půjdu rovnou na tu registraci, abyste věděli, jak se ta registrace provádí. Tak, teď se mi tady podařilo skočit přes transparentní účet dokonce i do účtu Rexvoxu, čili tady máte bez problému přehled, kolik vlastně je v tom Rexvoxu peněz, kolik kam se co posílalo, vybíralo, čili máte přehledy o tom, jak ta společnost hospodaří, což si myslím, že je velice dobrý. Tak, ale jak už jsem říkal, nás to nestojí ani korunku, takže to je jen tak pro zajímavost. My se teďka podíváme teda, jak se jde do Rexvox zaregistrovat. Takže zajdeme si na ty hlavní stránky, kde je vlastně ta vaše hlavní zeď. Tady vidíte, že příspěvky jsou to úplně stejně jak na Facebooku, čili to tady co přidává, tak se vám to objevuje, pokud máte v přátelích. 10 přátelé objevují, máte zde, jak se to potvrzuje, se vám také ukázal. A teď teda, jak se jde zaregistrovat. Čili vy ten svůj registrační link vidíte, když jste zaregistrovaní tady, pokud dáte zobraz svůj odkaz do sítě, čili tady máte ten svůj registrační link, který můžete dát posílat dalším zájemcům, a oni pokud se zaregistrují, tak jsou vlastně pod váma v tom stromu a vy z nich získáváte vlastně také ty bodíky. Takže to je ta základní informace. Vy tady tenhle ten link, pokud se chcete zaregistrovat, najdete opět v textové části na YouTube pod tímhletím videjkem. Takže pojďme na tu registraci. Já se odhlásím a ukážu vám komplexně celou registraci přes tenhle link. Zaregistruju teda svou přítelkyni Veroniku a nyní si to teda vše ukážeme. Takže kliknete na ten registrační link a otevře se vám tady taková pěkná stránka, do které teda napíšete ty své důležité údaje. Vidíte, že je všechno jednoduchý, takže zde e-mail, znovu e-mail, heslo, znovu heslo. Tady máte popsané, co vlastně to musí obsahovat. Tady dáte profilovou adresu začátek, e-mailové adresy, čili takové to vaše username. Typ profilu vyberete běžný profil, časové pásmo, ponecháte to, co je. Vyberete jazyk, opíšete CAPTCHA kód, což je tady tohle číslo dohromady. Odsouhlasíte podmínky, dáte pokračovat. Takže já to rychlosti vyplním. Tak, vše vyplněno, zkontrolujeme e-mail, heslo, přezdívka. Ta přezdívka se vám poté bude ukazovat v tom vašem linku, jo? Když půjdete do profilu, či to je jasný. Běžný profil, časové pásmo, čeština, CAPTCHA kód je obsaný, takže odsouhlasíme podmínky, dáme pokračovat. Tak, heslo si nechcem zapamatovat. Tak, pokračujeme dále, čili informace o profilu, čili přidáme jméno, příjmení, vybereme pohlaví, datum narození, směrovák, webovou stránku, pokud nějakou máte, tak je dobré si ji tam dát. To vám ještě ukážu také proč. Pak Facebook, čili pokud máte odkaz na Facebook, tak si ho tam dejte a tady můžete napsat nějakou informaci o sobě, případně jaké máte vzdělání a poté to uložíte. Takže já to zase vyplním Veronice a za chvilku budeme pokračovat. Tak, nyní to máme vyplněné, čili opět zkontrolujeme a dáme uložit. Tak, příjmení. Aha, já to tady špatně napsal, čili pokud děláte chybu, tak víte, že vás to praví, čili já jsem to tady posunul o jedno, čili jméno má být zde. Takže tady má být Veronika a příjmení má být zde. Takže vidíte, že vás to upozorní, pokud máte někde chybu. Čili teďka doufám, je to všechno v pořádku, dám uložit. A nyní vám teda přijde na ten e-mail, který jste tam zadali, potvrzovací aktivace účtu. Čili skočíme do e-mailu.
A vidíme, že to zde již naskočilo, čili klikneme sociální síť ověření a zde kliknete na ten link. Jo, v tento moment je to všechno aktualizované, účet byl ověřen a vy se můžete bez problému přihlásit. Přihlašujete se velmi jednoduše, vypíšete svůj e-mail, své heslo. Pokud budete chtít, abyste se automaticky tam přihlašovali, tak si tady zadáte zůstat přihlášen a kliknete na přihlásit se. Pokud jste zapomněli heslo, tak se zde stačí na ten link kliknout a přesměruje vás to na to, jak si máte to heslo odměnit. Tak, OK. Vidíte, že jsem teda přihlášený a můžu jít teda do toho svého profilu. A tady si teda již vše nastavíte. Čili můžete si zde nastavit fotografii z počítače nebo pomocí webkamery a můžete zde vlastně již začít pracovat a za to už dostáváte tu odměnu. Čili vidíte, že tady bez problému funguje i chat online, stejně tak jako na Facebooku, akorát, že Veronika ještě nemá tady žádné přátelé, tak se tady ještě neukazují. Čili funguje to úplně stejně jak Facebook, máte tady dokonce i rádio, čili můžete si pustit rádio do sluchátek nebo do reproduktorů. A vše si zde můžete podle své vlastní potřeby nastavit, čili nastavení a už můžete dávat základní nastavení, nastavení si soukromí, opět na tom online chatu jde nastavit také, jestli chcete být vidět, nechcete být vidět, čili dost dobrá záležitost. Stejně tak vlastně jde nastavit i celý ten váš profil, čili to si určitě doporučuji projít, pohrát si s tím. Tak, podívám se na to VIP členství, co to ještě obnáší, čili pokud rozkliknete VIP členství, tak vidíte zde informace o tom svém sponzorovi, čili pod koho jste se zaregistrovali. Pokud vše souhlasí, kliknete na pokračovat. Pokud se vám tady objeví někdo jiný, než ten, pod kterého jste chtěli zaregistrovat, tak můžete zde napsat teda vyhledání. Pokud víte ten jeho e-mail ID, zde napíšete, dáte pokračovat. Takže dáme pokračovat. Vidíme, že opravdu ta osoba je náš sponzor, čili pod něho se chceme zaregistrovat, klikneme ano. A v tento moment jsme teda ve kroku číslo 2, čili zde vyplníte telefonní číslo svoje, před volbou plus 420, čili zde vypíšete své číslo, dáte odeslat SMS s kódem na můj mobil, čili jakmile na to kliknete, během chvilky vám přijde na ten SMS vašeho telefonu kód, který poté zadáte zde necháte, že chcete být VIP akcionář a dáte odeslat. V tento moment se teda stanete VIP akcionářem a máte z toho také další výhody. Takže určitě doporučuji se stát VIP členem, nic vás to nestojí. Tak, já jsem opět přeskočil na ty své stránky, čili vám třeba ukáže, proč je dobré si sem dát, pokud máte vy ty své webové stránky, čili pokud někdo z vašich přátel skočí na vaši zeď, tady uvidí třeba ty moje www, na to klikne a zobrazí se vám jeho webovky, čili pokud máte nějaké webovky na nějaký biznis, tak je dobré si je sem dát, jo, a dotyčný se vlastně na ty vaše stránky velmi jednoduše poté může dostat, může se o vás teda dovědět informace v případě o tom vašem projektu, který nabízíte. Čili výborná záležitost. A dále zde, jak už jsem říkal, můžete samozřejmě inzerovat i v těch skupinách, které jsou pro to určené. Po případě si můžete založit dokonce i svou vlastní skupinu, stejně jak na Facebooku, třeba na inzerci, anebo přímo můžete teda inzerovat. Zde, když kliknete na tu inzerci, jak jsem vám již ukazoval. Teďka vidím, kdo je tady online, kdo není na chatu, čili si klidně můžu tady dopisovat, pokud chci s někým, čili úplně stejné na Facebooku, čili bezvadný. Tak, jak sami vidíte, je to velmi přehledné.
Je to v začátcích, takže máte opravdu velkou možnost získat pod sebe hodně lidí. Můžete z nich pak získávat také ty body, stejně tak za tu vaši aktivitu, čili myslím si, že to vůbec není špatné. Jak dále tenhle ten projekt, teda tuhle sociální síť dále inzerovat, propagovat, tak pokud neznáte, tak doporučuji navštívit mé stránky, které se zabývají inzercí. Odkaz na tyto stránky najdete opět pod tímhletím videem v textové části na YouTube. Jenom krátce k těmto stránkám máte zde komplexní návody a videonávody, jak lze teda inzerovat na českých a zahraničních serverech, video, jak lze inzerovat na sociálních sítích, opět s videjkem, jak inzerovat pomocí banneru, blogu a různých programů, jak inzerovat pomocí videí a webových stránek, jak inzerovat pomocí zvyšovačů návštěvnosti, což velice doporučuji, osvědčuje se to opravdu skvěle. Tady třeba jak dále inzerovat pomocí projektu Global Share, čili kdo nezná, může se podívat a další věci zde budu přidávat, čili inzerce opravdu funguje, spousta lidí mi za to děkuje, protože se jim tady ty návody osvědčily, zvýšili si návštěvnost, mají úspěch v propagaci svých projektů. Tady jak máte ještě seznam na inzerci, tak si to projděte, máte zde inzertní skupiny komplexně, kde můžete inzerovat jak české, tak zahraniční. Máte zde všechny servery, které znám, tady ten návod, ty seznamy jsem vytvářel opravdu pěkně dlouhou dobu, takže dávám vám to úplně k dispozici a zde máte pak další návody, kde lze teda ještě inzerovat. Tak, pokud já se vrátím ještě k samotnému Rexvoxu, tak tady jsem ještě viděl docela zajímavou záležitost, která se týkala právě těch sociálních sítí dalších. A to je sice zde sociální sítě, čili když to rozkliknete, tak můžete přímo po registraci se připojit i přes Rexvox přímo na Facebook, připojit se k síti, jo, a vlastně jste připojeni zároveň na obou dvou sítí a nyní vlastně jednoduše můžete oslovit přes Rexvox ty své lidi, které máte v přátelích a pozvat je vlastně do téhleté sítě, čili nemusíte každého slova zvlášť, můžete jim to vlastně takhle pěkně rozeslat. Jo, vidíte, že vlastně tady nikdo z těch mých přátel, které já mám třeba na Facebooku, ještě nikdo není, tak je můžu poslat pozvánku. Jo, čili jde to udělat i takhle jednoduše. Tak, tady vidím, že jsou nějaké kontakty, zprávičky, čili určitě stojí za to si s tím pohrát, podívat se na to. Já jsem se teda zaregistroval opravdu před chvilkou a vypadá to velmi zajímavě, myslím si, že z toho opravdu něco bude. Tak, to by bylo asi k dnešnímu videu všechno. Já jsem teďka ještě našel i nově vytvořenou skupinu na Facebooku, čili vidíte, že opravdu lidí je zatím málo, takže je dobrý se přidat co nejdříve, než se to pořádně rozjede po České i Slovenské republice. Každopádně to vypadá velmi zajímavě a myslím si, že registraci určitě nic neskazíte. Tak, to už je opravdu všechno, já vám moc děkuji za pozornost a budu se na vás těšit do dalšího videa, případně také přímo na stránkách sociální sítě Rexvox. Mějte se pěkně a nashledanou.